Jsem příslušníkem pražský kavárny a platí mě George Soros, dokonce i Kalousek posílá tučnou a baráž. Jsem velká síť západních agentů, tak už to pochop, tolik peněz, co my máme, nikdy do kupy nedáš. Naše nadnárodní korporace má největší krytí. Jsem příslušníkem pražský kavárny a platí mě George Soros, dokonce i Kalousek posílá tučnou aparáž. Jsem velká síť západních agentů, tak už to pochop, tolik peněz, co my máme, nikdy do kupy nedáš. Co my chceme, falešný zprávy hýřit a pak s váma vymet.